Vítejte v pořadu Na betovce. Dnešním hostem je DJ Australan. DJ Australan. Australané, vítáme tě ve studiu. Dneska jsi první v našem novém studiu, který máme takový jako převozový vůz, přenosový. Hezký. Takže vítej. A prosím tě, první otázka, proč DJ Australan? Proč si neříkáš třeba DJ Amerika nebo DJ Evropa? DJ Zimbabwe by si mohl říkat. Tak takhle, v podstatě jsem se narodil v Austrálii, v Brisbane. A říkal jsem si, že lidi mě tady v Čechách v podstatě jinak neřeknou než Australan. Jo, protože vlastně jsem z Ústí nad Labem, jakože tam bydlím. A tam prostě, že jo, jakmile se dozvěděli, že je někdo z Austrálie, tak prostě okamžitě v podstatě jednoduchá přezdívka. No to oni Češi hodně dělají, že škatulkujou jako... Vesměs jako jo, přesně. Tak my máme taky u nás jednou Němce, rovnou mě otegovali prostě hele Australan a právě když jsem začal hrát, tak jsem vymýšlel všelijaký přezdívky, jako nějaký úplně ještě... DJ Klokan. Prostě, no hele, úplně jako ptákoviny, opravdu ptákoviny přezdívky. No řekni, co byla jako tu úplně první, tu takovou ještě jako dětskou. To já jsem hrozně měl rád jako undergroundový hip-hop v té době, jo, takže jsem právě miloval Snow Goons a všechno s tím spojený. Takže jsem vymýšlel třeba Snow River a takovýhle věci, jo. Říkám, to se ke mně vůbec nehodí. Variace na sníh. Jo, a byla variace na sníh, protože se jmenovali Snow Goons, jo. Ale pak právě jako přešlo to v to, že jsem si říkal, a co v budoucnu, budu se takhle jmenovat debilně? A sněží vůbec v Austrálii, že by to nebylo úplně australský. Hele, jednou třeba za 10 let jako unikát, no. Jo, takže vidíš občas jako klokany, že tam skáčou ve sněhu, což je takový jakože hodně unikátní, no. Abych se vrátil teda k tomu a tak právě vlastně jsem si říkal, že když jako v budoucnu se budu jmenovat nějak debilně, tak si mě lidi nebudou pamatovat. Takhle právě každý ví a je to naprosto jasný. Takže je to takový v podstatě už malý. Hlavně to každý vysloví, že jo, v Čechách. Proto je jako vymyslet si nějaký... Horší je to právě v zahraničí. Jo, to jim taky jako nejde nějak extra přes jazyk, protože vlastně oni řeknou Australian, že jo, ale neřeknou Australan třeba. Jo, takže jim to jde trošičku jako blbě přes jazyk, ale zvyknou si a vždycky pak řeknou, hej, to je docela unikátní aspoň. Jo, že to není jako stejný, jako, protože příklad máš Five tady v Čechách, pak máš Five v Las Vegas, pak máš Five v Německu, pak máš Five v Austrálii. Takže prostě Austrálii. Prostě přesně tak. Ale ty jsi byl Australan. Jakoby předtím, než byl já jsem DJ, byl vlastně, každý říkal Australan. Je dobrý, škole, že jsem aspoň Australan. legitimní, jakoby papírově prostě Australan, takže vlastně to k tomu... Takže máš kam utéct ještě, kdyby... Mám kam utéct, takže je dobrý mít dvojí občanství. No, já jsem v podstatě imigrant, dá se říct. Super. Takže tak, no. Ale nejde to tak lehce poznat. Nemá ten hábit. Čeština už je jako hodně v pohodě, to už jako mám de facto bilinguální, takže vůbec jako není poznat, že bych byl jako zahraniční člověk. A co tě jakoby vůbec přivedlo jako k nám do Čech? Ono většinou totiž je to naopak, víš, že ty Češi jako jezdí do Austrálie. Jakože emigrujou, přesně tak. Co se týká, to bylo, že jo, bylo mi 8 let v té době, jo. Takže rodiče vlastně byli v Austrálii 10 let, oni byli taky emigranti vlastně český, oba dva. A tam vlastně jsem byl počat, já nikdy nevím, jak tady to říct. Prostě nemusíš nám říkat detaily. Jo, jasně. A 8 let jsem tam žil a vlastně po těch 8 letech prostě došlo k nějakým rodinným rozepřím a rodiče se prostě rozvedli. A mamka vlastně chtěla po 10 letech vidět svoji rodinu, která byla tady v Ústí. Takže vlastně jsem neměl nějak extra moc na vybranou, takže jsem jel do Ústí nad Labem z Brisbane. Takže to není vůbec poznat změna. Je to jenom jako, že jenom představa, jo, že z Ústí do Prahy je stejně velký jako Brisbane, kde jsem se narodil. Hezky pěkně. No a kdy teda DJing? Kdy se v tobě jako probudil DJing? Já jsem DJing chtěl dělat strašně dlouho. Třeba první taková ponuka toho, že bych vůbec začal s DJingem, byla v 9 letech. To jsem skateoval ještě a byly vlastně skateový závody a tam právě vždycky byl nějaký DJ. A já jsem vždycky totálně zapomněl na nějaký jako závody skateový a okamžitě jsem se zasek třeba na 6 hodin na ty gramce. Takže bylo třeba, jsi měl jakoby solo, jako jak jezdíš. No a zůstal jsem prostě v té stage, všichni na tebe koukali, že uděláš trika, ty jsi čučel. A okamžitě jsem šel přes tebe, míjeli tě pak takhle blbej jsem nebyl. A ty už tam mixoval v duchu. Já už to tam mám. Vyloženě jsem šel prostě fakt za tím DJem a čuměl jsem fakt hypnoticky, prostě 6 hodin třeba v kuse na ty gramce, ano, já jsem nechtěl, aby to skončilo.
Průběh času samozřejmě bylo 9 let, taková investice absolutně není reálná, že jo, finančně. Pak jsem přemýšlel, že bych to zkusil v prváku, taky finančně nereálný. No a když teda, protože některý diváci nevědí, že jo, finančně nereálný, jako pro někoho finančně třeba jako celý gear, když chceš fakt mít profesionální gear, se kterým můžeš prostě pracovat x let, jo, jako když už jako přemýšlíš jako na dlouhou dobu, že si to nekoupíš na rok, tak třeba stojí 70 až 100 tisíc. Celý gear, jako. Ale už ti to vydrží, ne? Chviličku. No to vydrží třeba 10-15 let, jako když se o to člověk dobře stará, že jo. A takovýhle jako vybavení má i třeba takový ten disc jockey jako na diskotéce, nebo to je? To má třeba něco jiného, to je právě ta variabilita je jako různá podle toho, co ten DJ vlastně vyžaduje od toho, co potřebuje. No, tak mu to tam práská z YouTube, takže to asi stačí. Zažil jsem i kluky třeba zažil jsem teď... To jsem já vlastně jako disc jockey. Ty Loizové, co mluví, pak pustí pecku a aby to nemuseli mixovat. Já v hospodě hodím 20 do toho, a jsem taky vlastně. Zažil jsem teď docela zajímavý fenomén, to jsem zažil teď v neděli, že vlastně kluci začali hrát i se Spotify, člověče. Jako že mají normálně prémiový účet na Spotify a normálně jedou z internetu na Spotify. Tak to je super. Takže už tak jako už i tohle DJ jako no, DJ Spotify. DJ kradu to někde. Jo, takže už existují už i takovýhle jako extrémy, takže mně to přijde, že jako to vypadá tak jako že ty lidi vlastně už jsou tak líní, že jim musí někdo pustit tu hudbu. Tak to je vlastně ten disc jockey takový ten jakoby co já si pamatuju, jo, z těch diskoték. To jsou taky ty vesnický, ne? Jo, pustí tam Led Zeppelin, jo. Nechci to jako nechci nikoho urazit samozřejmě s tím. Jasně. Já taky vesnický, ale setkáš si s nimi jakoby ve městě, že to je takovýhle prostě pouštěč, protože máš spoustu klubů, kde ti návštěvníci řeknou, hele, to hrajou každý pátek. Bohužel se s tím setkáš i třeba v nějakých jako lepších klubech, jo, u kterých bys to vůbec nečekal. Čekal bys třeba, že ten promotér má trošičku jako zdravý rozum v tom, že by v životě nevzal jako nic takhle nekvalitního nebo levného, ale bohužel se to děje. Jo, já zastávám prostě teorii takovou, že co si zaplatí člověk, tak by od toho měl logicky moci vyžadovat nějaký záruky a nějakou kvalitu za to. Jo, takový ty umělci, co jsou vyloženě zadarmo, tak já to jakoby neschvaluju, protože za prvý neznají svoji cenu a za druhý právě většinou jdou za flašku. Pak to dopadne na pryč, jo. Vyvožerou se třeba před tím mejdanem a dopadne to prostě jako fiasko. To já nemám rád, no. Já mám radši právě, když je specificky nějaký deal, ten se dodrží a je všechno. No tím hlavně berou kšefty jako normálně dobrým DJs, ne? No jasně, protože no jasně. Nebudu si brát DJ na desítku, když tam přijde jasně. DJ. Bohužel ten promotér na to musí přijít tou... Za jednoho patrona, Gambrinus teda. Jo, bohužel ten DJ, teda ten promotér na to hold musí přijít tou špatnou cestou, že ubydou prostě lidi, že jo, a takhle on jako dá třeba takovýmu DJovi 500 nebo 1000 plus konzumačku. Jo, aby to tam odstál těch 7 hodin třeba ale pak jako začne vidět, že ta kvalita je úplně jinde, jako jo. Samozřejmě úbytek hostů a začne to jít prostě tam, kam nechce. A kde je pro tebe jakoby ten zásadní rozdíl mezi těma kvalitníma DJ? Jak to třeba já jako úplný like poznám? Že... Ono jako, jak se to vezme, dneska je to tak, že vlastně máme kontrolery, máme Spotify, máme gramofony, máme všechno. Je to o tom přístupu, jak k tomu jako nástroji koukáš, já si myslím. Protože příklad. Na gramcích, na playerech, na kontrolerech, ať je to Spotify nebo cokoliv, tak vlastně ty můžeš hrát úplně stejně všechno. Ty můžeš dělat press play a stop na všech těch přehrávačích. Pak je to čistě o tom DJovi, jestli je schopnej s tím nástrojem vymyslet něco kreativního a mít nějakou třeba inspiraci vymyslet třeba něco nového. Jo, takže já jakoby vůbec neodsuzuju nějaký jakoby nový technologie a takovýhle. Je to prostě posun dopředu. Je to stejný jako, že jo, lidi prostě jsou rádi, když si můžou koupit nový iPhone. Nikdo nezmrzne přeci v 80. letech na to, že si koupí 3310. Ten pokrok prostě je všude. V Čechách jsou takový lidi, no. Protože to může padat na zemi. No jasně, jako jo, určitým způsobem jo, ale zase právě, že jo, ten pokrok jde prostě dopředu, tak si, když můžu, tak si dopřeje člověk třeba iPhone, nebo něco, co je jako nějaký smartphone, jo. No a ty jsi dopřál co, teda, jako když už máme ty kontrolery, máme playery, máme gramofony. Kam se řadíš jakoby ty? Já mám gramofony, klasický mixák a k tomu mám digitální DVS systém. DVS systém je vlastně Digital Vinyl Simulator, jo, což znamená jakoby digitální vinilový simulátor. Rovná se, že vlastně používám počítač s tím, že vlastně zachovávám tu klasiku toho, že ovládám ty tracky prostě s gramofonama. Na tom gramofonu vlastně je
timecodová deska, timecode je vlastně jakoby... A ty jsi vzal, ne? Já jsem vzal jakoby na ukázku, vlastně takový dvě hezký zrovna edice timecodu, je to v podstatě, jako, je to taková jako... Na tom není pecka, na tom není fyzicky jako žádná písnička. Je to deska bez muziky, je to deska bez muziky, může to být všech jakýkoliv barev, je na tom vlastně 1 kHz tón, který ovládá ten počítač. Jo, je to vesměs úplně stejný, jako kdyby si měl desku, jenom v tom rozdílu, že to je v digitální formě. Jinak je to vlastně ten turntablism a jako ta kultura jako v tomhle vlastně se zachovává. Ta kvalita tam jako je samozřejmě diskuze, protože deska je deska prostě. Jo, na kvalitu desky asi nemá nic. Já měl takovou malou černou desku, to jsou 45ky ještě. Tam byl budulínek. Ještě jedna taková speciálka, jsou takovýhle ještě desky, třeba takovýhle barvy, jako že všelijaký. A to je parádička tohle. Tohle je jako hustý. To už je jako i image prostě, že to je přesně. Jo, že stojí jako, ale pohybuje se to stejně jako normální desky, nebo? Takovýhle set, jako, no právě, že ten rozdíl tam je trošičku jiný. Ta ražba už není tak velká, jako to bylo kdysi, takže dřív třeba deska s trackem stála 2 až 3 stovky, nebo až 500, prostě záleží, co to je za ražbu. Tady ty desky stojí třeba jakoby v páru 1000 až 1200 korun, ale zase druhá věc je to, že vydrží dlouho, jsou stavěný na to, že se vlastně brousej pořád a nemusí člověk jakoby kupovat ty desky hmotně. Člověk si je koupí digitálně vlastně třeba z iTunes anebo z různých služeb, které k tomu jsou určený. Jo takhle, takže tady na té desce jakoby není nic. A ty na té desce není nic, přesně tak. Na té desce je normálně takový pískavý tón, který vlastně má v sobě jak ten tón, tak vlastně noise map se to jmenuje, který vlastně číselně určuje v počítači, kde přesně by ta skladba na té desce v reálu měla být. Aha. V tom je ta emulace. Takže ty si vybíráš, promiň, jenom jakoby prostě... Já si všechno vybírám vlastně na počítači, jo, vlastně mám i kontroler, který můžu ovládat ten počítač, jako pedy, třeba sample deck, jo, a takovýhle, ale všechno vlastně vychází z toho počítače. Takže ale vlastně jedno, jakou mám tu desku. Ale je úplně jedno, musí být právě samozřejmě s tím tónem, který dokáže ovládat ten počítač v tom daném programu. Jo. No a jak se díváš na takovýto pravidlo, že DJ není jukebox? Jsi z toho taky zastánce, nebo... Protože, já si myslím... No, povídej. Že se známe, já jsem DJ taky, že jo, tak já prostě, když hraju nějaký set a přijde za mnou nějaká holka, nechci urazit, ale přijde prostě u Deep Houseovýho setu a přijde holka, že chce Britney Spears, tak bych jí dal radši facku, že jo, protože v tu chvíli jako to je prostě jak... Eminema, prostě. Nemáš tam, kámo, kabáty? Jo. Zrovna no, prostě... neděli jsem měl činasky třeba, hlášku. Jako. Fakt, činasky, no, jasně, ale hraješ třeba v tu chvíli hip-hop, že jo? Jo, tak prostě... přesně tak. Já si myslím, že to je čistě jenom o tom, jako já vždycky říkám jednu věc, nepodceňovat lidi. Oni sice jako se zdají, že že nevědí třeba zrovna tu chvíli, nebo že by chtěli nějakou písničku, kterou si poslouchají doma, ale zase bych je vůbec jako úplně nepodceňoval, protože přece jenom oni fakt jako tu hudbu poslouchají, co hraješ. Jo. A když třeba přijde holka, která chce nějakou písničku, která je relativně vhodná do toho repertoáru, který já bych třeba mohl zařadit, tak s tím nemám problém. Jo, třeba to tam zkusím, zrovna třeba vyjde nějaký... Takže jedeš si ty svoje a ona přijde... Jo, ale musí mi to sedět do toho... Dej mi 5 minut. Musí mi to sedět do toho vibu, prostě, který já vlastně se snažím tam předat, jo. Ale druhá věc je to, že když třeba přijde někdo, jako třeba pan Činasky, příklad, jo, já samozřejmě nechci jako být nějak to... Nechci jmenovat pan Činasky. Jasně, tak já to hrozně rád jako vysvětlím... Roberte, dívej se! Já to hrozně rád vysvětlím, jako že prostě, hele, promiň, dneska je ten večer orientovaný na tenhle směr hudby a nezlob se. A oni jsou ty lidi hrozně v pohodě. Tam je jenom o tom přístupu být v pohodě na ty lidi. Jsou to přece jenom lidi stejný jako my, že taky se snažil být takhle hrozně v pohodě a přišla taková paní, která lehce už jako upravená, jako nějak, nevím. V šatech prostě. No, byla upravená v šatech, ale i v hlavě už měla upravenou. A já celou šatnu možná v té hlavě. No a já jsem jako hrál nějaký setík, že jo, měl jsem jako z toho hroznou radost. Ta radost byla teda jenom u mě, jsem pak zjistil, ale přišla paní, jestli tam něco nedal, něco nevím, prostě úplně mimo ten žánr. Míšu Davida, prosím. A já říkám, že ale mě jako organizátor tady to party dneska mě pozval kvůli tomu, že co hraju. A ona říká, co hrajete? A já říkám, no hraju dneska, jsem tady, abych hrál lounge, jako house. Deep house. A ona mi řekla, no tak to je mi vás líto. A odešla. Tak já jsem říkal, tak v tom případě děkuju. A jako, jo, že i když člověk se občas snaží jít vstříc, tak prostě ty lidi
Já myslím, že řekla, to je mi vás líto a hned si vedle postavila taky svoji stage a já jsem tam toho Míšu Davida. Jako, ještě jeden takový zajímavý fenomén právě co se týče toho DJ není Jukebox, tak je vlastně, ona existuje stránka na Facebooku, která vlastně, je to jakoby skupina, která je DJ není Jukebox, se to jmenuje přímo. A tam je jako kouzelný jeden fenomén, já tam na to koukám takhle, že vlastně tam je super, tam je hustý totiž to, že vlastně tam nadávají všichni ty kluci DJs, který hrajou na těch diskotékách. Jakoby vyloženě na těch vesnicích, u kterých by se fakt dalo předpokládat, že prostě tam dojde k takovým přáním. A nadávají na to. No tak oni by taky chtěli hrát jinde. To já nechápu. Prostě ano, jasně, já to chápu, že jo, když se budou chtít prosadit někde jinde, tak beru. Ale když jako jsem za nějakým účelem někde támhle, jo, na nějakým takovýmhle jakoby vesnickým třeba to, nechci urážet nějak vesnice nebo takhle. Nesmíš to furt říkat, víš, no, to pak vypadá, že je urážný. Tak prostě když je tomu takhle orientovaná party a ten člověk jako by měl takhle jakoby ty lidi bavit, tak by neměli mít pak ty jako blbý keci potom. Já tady to nechápu. Oni nadávají na něco prostě... David Guetta, máš tam těch, já nevím, 200 000 lidí a obrovská stage a teď po té stage leze ta ručička. Prostě to je sice super, ale neměl bys tam kabát. Jako to by bylo hrozně super, to bychom mohli někdy udělat, tyjo. Jako zahraj mi Maxu, prosím tě. Ale zkuste to. Jo, Muka ještě. Zkuste to. No hele, a kde tady jako v Praze hraješ? Kdyby tě jako lidi mohli slyšet a jako zeptat se na ty kabáty právě? Budu hrozně rád, když je uvidím, samozřejmě s tímhle přáním ty lidi. Rozhodně nejčastěji hrajou v klubu, který se jmenuje M1 Lounge. To je vlastně v Masný 1. To je proč se to jmenuje M1. To je v centru Prahy u Staromáku, to je super klub. Jo, v Masný 1, jak se to jmenuje M1. M1, přesně tak, M1 Lounge. Teď se mi to spojuje. Teď právě ono to má takovou jako jednoduchou logiku. A to je známý klub, tam chodí jako hodně hvězd. Přesně tak, je to super prostě klub, prostě, nás tam nepustí, co se týče... týče... ale tam chodí hodně hvězd. Ale jo, proč by vás nepustili? Jako? No, že my moc hlučíme a právě se ptáme na ty kabáty. A lunetik, prosím, lunetik. Vy jste ty zlobiví kluci, tak to jo. Jako při vstupu, tak... Pak ještě hraju, ještě mám rezidenturu v Radost FX, což je taky jako prestižní klub tady v Praze, tam mám vždycky jednou za měsíc čtvrtky. Jo, teďkon vlastně ta party, který jsou ty čtvrtky, tak bude mít teďkon 10 let, 10. září. Což je jako hodně hustý na večer takhle dlouho, že takhle, jo, takže tím zdravím Aleše Milkuleckýho, který to vlastně celý má na starosti a samozřejmě... To je Kvéčko, ne? Kvéčko, přesně tak, Aleš Mikulecký Kvéčko, tak tím asi jako za celý týmu děkujeme, že to vůbec takhle jako je takhle dlouho, že to šlape. Jo, jsme rádi, že jsi mě nikdy nepozval a to šlape. Je to fakt super, jako, je to super party, jako na čtvrtek jako třeba 400 až 500 lidí, každý týden je jako super, 10 let prostě. Ještě vtipný je teda, já musím říct divákům, že máme za kamerou taky Aleše, takže když jsem ho zdravil, tak on chudák tak je to koukal, že to je pro něj, ale to je jiný Aleš. Sorry Aleši, to je jiný Aleš. Už se taky culí. Dobrý, to jsme odbočili do zákulisí trošku. Maličko, no. Takže hraješ Radost FX M1. Co se týče Prahy, přesně tak. Silvestry, jako takhle poslední 2 Silvestry mě bukly do Roxy třeba, jo, sem tam se stane, že tam hraju na nějaký jakože jako support třeba na druhý stage, která třeba mě tam baví o dost víc než ta hlavní. Ta druhá stage je tam jako víc právě loungeová a má člověk větší kontakt s těma lidma. Je to o dost víc, jako větší zážitek třeba z Maidenu, než jako kdybych šel na tu hlavní. Takže tak z mojí zkušenosti třeba lounge, tam ty lidi víc jdou jakoby si užít tu hudbu, než se vyloženě vyskákat víc si poslechnou, si hlavu vozem, ano, víc jako vnímají to, co se děje kolem nich a víc poslouchají. A ten jako výsledný produkt té spolupráce s těma lidma je o dost lepší. Ale to je vlastně i na festivalech, že jo, jakoby jiný hudby, tak vlastně když tam hrajou nějaký ty pankáči, tak ty jsou na té druhé stage a to si občas ho odneseš i domů. Je to hodně kontaktní, že on ti spadne na záda a odneseš si ho i domů. Takže já jsem taky radši na těch druhých, protože mám vždycky nějaký ten talisman. A co hraješ jakoby za styl? Za styl hraju dneska v podstatě, já jsem jako multiformátový DJ, já jsem jakoby open formát. Jo, takže jako specificky nehraju... Formát, prostě. Open format to zní jako, že můžu přijít s flashkou a že... No, tak tady mám konečně ty kabáty. Už sem chodím měsíc a ty jsi ten open format, tady máš flashku. To se mi stalo, zahraj mi to z iPhoneu a tak dále. A všechno. Jo, ty to nemůžeš najít, no já na YouTube, pust to z YouTube, stáhni to tohle, všechno možný už prostě jako proběhlo. To je otravný ty lidi, je to hustý, no, jako oni nevnímají prostě to, že to je stejný, jako příklad, jo. Právník má nějakou práci.
To je stejný, jako kdybych já až přišel k němu do kanceláře a říkal mu furt, co má dělat celý den. No to tak chodí, ale no. Normálně pošle mě víš kam, to je jasný. Tak jako, no jasně, tak jako na jednu stranu ty lidi, na jednu stranu ty lidi jako nemůžou být občas překvapený, když ten DJ je pošle někam, protože občas je to fakt, moc, že jo. Fakt je to nevhodný občas, je to moc. A šahají ti někdy jako na ty věci, prostě ty. No zkoušej to, holky vždycky přijdou nějaký a prostě a tím jo, a zastaví muziku prostě, a nebo ti škrábnou desku a to máš chuť je zabít, že jo, samozřejmě, protože najednou je to litr. No to musíš říct rovnou, že jo, tak ty to máš za 1000, tady si sedni holčičko. Jako poslední dobou, pokud to jde, tak prostě si dám nějakýho vyhazovače prostě blízko sebe, abych jako prostě mohl se opravdu soustředit na to hraní a měl klid. Bez nějakých prostě lidí, co tam nemají dělat, jo, a takovýchhle, nebo nějakých polejvačů, šermíři s pivem a takhle. Pak jsou takový ty bitkaři, ne, to pak letí třeba židle, ty musíš... No, hele, stávalo se mi to, že mi třeba vlítnul do voka led, jako i tady to se mi stane. No, prostě cíleně prostě frajer. Tak ty kabáty teda ne, jo? Frajer prostě střílel. Tak ti dám kostku, kamaráde. Jako nevím, jestli hrál Major League nebo co, ale fakt střílel přesně a trefil mě třeba do čela nebo do voka ledem. Jako. Možná, že bude naším hostem příště. Tím moc zdravím, samozřejmě. Střelování DJ. To mě hrozně příjemně bylo na voku, jako druhý den, jo. Takže to bylo fakt bylo cíleně normálně to bylo na tebe. Cíleně, prostě to... nevím proč, co mu vadilo, Mejdan byl super, ale prostě mi házel led do obličeje. Celou dobu? Asi 4krát za ten večer. Zpátky, 4krát za ten večer, no to já mám zase moc rád. A máš něco jako třeba... Tam má plynovku, víš, tady vždycky. Jo, že bys jako vždycky vytáhl, víš, jako jenom na míři. Tak ještě jednou frajere. Ještě jeden ten let a udělám s tebe příš. To nemám, rozhodně to nemám a nechci žádný kontroly od policajtů. Samozřejmě, jestli nemám v báglu nějakou bouchačku. Ježišmarja, jak to řešíš prostě? Hele, já už jsem se vyklidnil, ale když jsem začínal s DJingem, tak já byl hrozný nervák. Já byl schopný tam dát nějaký mix a běžet dolů za ním a vytáhnout ho ven. Prostě. Vyhazovač. Řeším to vyhazovačem. Prostě prosím tě, tamhle toho člověka vyhoď, protože nemá tady co dělat, není vhodný jako člověk, který by měl být na Mejdanu. Už je opilej a chci, aby odešel. Je nahej, má na sobě nějaký divný. Vyhazovač to zařídí, protože ví, že prostě nejsme blbí a že tady nechceme dělat nějaký jako blbosti, ale chceme prostě to nejlepší pro tu party. Takže on prostě jde, udělá tu svoji práci. A je klid celý večer pak. A co by mě ještě zajímalo, když takhle odbočíme od těch... Ještě jsme taky neodpověděli na to, co hraju. Vy jste úplně utekli, kluci. Tak, nebudeme odbočovat, ale vrátíme se zase zpátky do toho produhu. Ale pamatuj si to odbočení. Jenom jako to, jasně. Jenom jako abych řekl, teda, co hraju. To podbočení si pamatuju do začátku. Hip-hop, vlastně, jako začal jsem na hip-hopu. New School, Old School, West Coast, East Coast, je to v podstatě jedno, prostě to, co se mi líbí. Pak hraju twerk, který je teď hodně populární, jo, to je v podstatě takový, jak to říct, prostě... A tančí na to ty? To je takový Dutch house, ale v hiphopovém beatu. Fakt na to twerkujou, jako ty? Fakt na to twerkujou. Musí být někdy ale dobrý pohled. Je to super. Když přijde když to holka umí, tak je to super. Když to holka neumí, tak je to strašný. Tak když to holka neumí, tak to jako přepneš najednou. Tak radši, tak radši čumím do toho, co se děje na těch gramcích, abych se hypnotizoval zase, jo. Jo, pak hraju Mumbaton, který mě hrozně baví. Jo, my máme takový jako nepsaný pravidlo s DJem Mastahem, tím bych ho chtěl taky zdravit, že když nevíš, co máš hrát, tak vždycky hraj Mumbaton a vždycky to vyjde. Prostě vždycky Mumbaton prostě ty lidi naladí. To je 108 BPM, to je takový jakoby derivace od reggaetonu. Jo, víc jakože právě jakože s těma elementama trošičku houseových beatů a takhle. Jenomže prostě je to v těch 108 BPM a má to ten rytmus toho reggaetonu. No jasně, protože to, když jsou opilí nebo to, tak... Je to super, je to pro ně ideální prostě rytmus, který je fakt jako baví. Jo. Pak hraju trap, jo, trap music je vlastně teď jako populární, to je taková jakože minimalistická derivace od dubstepu. Jo, pak... Co ten dubstep, jako ten... Už šel do ústupu, nebo furt je to? Dubstep vlastně vzniknul v roce 2006 nebo 2005, jo, tím jako, no jestli vzniknul, to nevím, ale jako dostal se nejvíc do povědomí, začal prostě v roce 2006 a do roku 2009, 2010 a pak prostě to začalo jako mizet, no. Právě to nahrazuje ten trap, protože je víc jako klubově friendly. Ta muzika, jo, víc to ty lidi jako baví. Když ten dubstep byl někdy už jako hodně takový vidům. Právě, ten jako vlastně Skrillex udělal evoluci na dubstepu takovou, že to šlo až do šílenství. Jo, a to nemůžeš hrát v klubu prostě. Jo, takže já vlastně se zaměřuju na tu muziku, určitě existuje takový klub, kde by se to dalo hrát. 100%. Tam asi nechodíme ani jeden z nás. Třeba, jo, ještě Chapeau Rouge taky hraju. Jednou za měsíc úterky. Jo, a tam právě se dějou třeba takovýhle dubstepový mejdany a takhle. A to super, jako tam právě... Ty si tady jako hladíš nějakou Meganu furt, to jako už... Já jsem se právě k tomu chtěl pomalu dostat. No, já jsem viděl, že on by za chvilku strhnul ten nápis, jak jsem tomu chtěl jako zabránit. To je DJ City Mikina. On hlavně dělá takhle a ten zvukař tam. Jo. Já jsem schodil bekovku.
To nevadí. Tady jsi na bekovce, takže jich máme dost. No a prostě DJ City, co to je? To je nějaký tvůj partner nebo? DJ City, to je vlastně firma, pro kterou pracuju, je založená v LA a je to jakoby odběrová služba hudby pro DJs. Jo, je to strašně skvělý produkt pro DJs v jednom smyslu. Nemusí schánět a nemusí hledat hudbu. Zkus to nějak jakoby vysvětlit úplně jakoby... Laicky. Když je, příklad, jo, člověk jako DJ, když začíná, tak je to v podstatě jakoby business ikona, dejme tomu, jo. A ty seš prostě jakoby reklama té muzice, která vzniká. A říkáš si, ty bláho, to jako mi mám nějakým způsobem furt platit za tu muziku, když vím, že té muzice dělám jako dobrý skutek, jo, jako ta logická filozofie, že jo. Tak právě existuje DJ City. A v tom, že DJ City zajišťuje tady ty písničky, které by byly jakoby samozřejmě normálně za poplatek, jako čistě za to, že si koupíš prostě to právo, abys to mohl hrát, tak tady to je čistě paušálně. V tom, že vlastně DJ City má deal s těma nahrávacíma společnostma, že získává od DJů informace, zpětnou vazbu na to, jak ta písnička třeba si bude výst v té scéně. Tím pádem ta nahrávací společnost získává strašně cenné informace o tom, jak si ta písnička povede. Za to ona poskytne to dílo zdarma k tomu, aby si to ty lidi mohli stáhnout. Jediný, co tam je vlastně za poplatek, je poplatek za administrativu, což je vlastně paušál cca 750 Kč na měsíc. Platí se to 3měsíčně, jo, aby si to opravdu člověk jakoby užil a vyzkoušel. A denně je tam nových třeba 10 až 15 titulů. Jako, tak ty můžeš stáhnout všechno. Prostě co tam je, jakmile si zaplatíš odběr, můžeš absolutně všechno, co tam takže je. se to jmenuje DJ City a lidi to najdou jako djcity.com. Přesně tak. To je dobré. Je to super, je to super zdroj prostě nejaktuálnější muziky, jo, příklad. Vyjde album Drakea, jo, příklad. A my jako DJ City, protože se všema tady těma spolupracujeme, tady s těma vysokýma umělcema, tak oni nám třeba poskytnou písničky už týden předem pro DJ, aby mohli jako být napřed. Jo, ještě to ani nevyjde a my už máme jako intro edity, což jsou jakoby DJ friendly vlastně edits pro ty DJs, tak my je máme třeba týden předem, jo, aby už jsme byli nějakým způsobem jako vynikali třeba v tom klubu. To je strašná síla, jo, pro toho DJ. Takže v tomhle je to skvělý, jo. Ušetří to hlavně strašně moc času. Takže bys to doporučil určitě všem, kteří chtějí. No nejenom DJs, asi lidem jako... Takhle, prostě. jako je to super právě i třeba pro tanečníky a takhle, jo. Já si myslím, že v tom tanečním světě by se to určitě chytlo už z principu toho, že ta aktuálnost je tam obrovská. Jsou tam fakt dobrý exkluzivní remixy a veškerý tady ty věci se dají editovat a používat třeba v těch nějakých tanečních rutinách. Ta kvalita té hudby je tam prostě maximální, co jde. Což je taky dobrý, protože jsem na nějakých těch třeba dance battlech a takhle slyšel, že to fakt strhávají z YouTube. Což je hrozné. Občas je to slyšet. Na velkém zvuku je to fakt slyšet. No to určitě. Jo, opravdu. A tady prostě, kdyby člověk udělal prostě set, příklad jako nějakou tu jakoby dance choreografii. Z Rubikonu, je mi to jasný. Přesně tak, z Rubikonu. Jo, tak ten zvuk je tam vodost jako líp znát. No a jaký máš, se odskočíme od toho DJ City, jaký máš plány jako do budoucna, kam bys to chtěl dotáhnout? Chtěl bys jako být na nějakých těch obrovských akcích, kde je ty řádově 1 milion lidí a tam prostě budeš smažit tu hudbu pro ně a... To je jako, jasně, ono, to je sen každý... Viděli, kam máme zajít. Máme zajít potom. My je budeme někde vyprudit s těma kabátama, to se neboj, jo. To my si připravíme, ale my si počkáme na dobu, kdy budeš fakt slavnej, protože teď to nemá smysl, tam někde prostě do klubu bez 100 lidí. A my hlavně rádi říkáme, my ho známe. My ho známe, to je on nás pustí, víš, sekuriťákovi, to je můj kámoš, pojď sem a hned co ti ne, nechci podpis, bo já mám podpisu. Prosím tě, máš ty kabáty. Víš, a to bude v půlce toho setu, ty budeš nejvíc v rauši. Jestli někdy přijdete, tak jsme zabiju. Ne, to nebudeš moc, protože ty budeš hrát, jo, a my do tebe nejdřív bude jeden a pak bude druhej, jo. Kam to vede? No, to je otázka, já sám nevím, prostě to je stejný, jako když začínáš, taky nevíš, kam to půjde. Prostě to, jako, pracuješ s tím, co je teď. Jsi otevřený novým možnostem. Jo, prostě. Jasně, člověk musí, jako, samozřejmě mít nějaký sen, mít nějaký prostě směr, nějaký postup. Jo, já taky samozřejmě nějaký mám, nebudu ho nějak extra říkat, nevím, jestli to jsou nějaký obrovský festivaly nebo takovýhle, může být, nemusí být, já mám strašně rád ty klasický kluby, protože tam já se cítím nejlíp s těma lidmi, protože jsem s nimi nejvíc v kontaktu. Mám pocit prostě, když jako hraju v tom klubu, tak ta jejich energie
přejde na mě a já jim zase vracím prostě tu energii, takže tam je prostě super koloběh těch pozitivních jako energií, jo. U toho festivalu je to strašně jako odtažitý. Neosobní. Já jsem si všiml, strašně neosobní. Já jsem většinou až vzadu, takže bych si nepotkal. Hraješ, máš před sebou třeba 50 000 lidí příklad, jo. Dál, máš prostě před sebou 50 000 lidí, jo, a vlastně s nima nejseš v kontaktu. Prostě odehráš set a jenom děláš svoji práci a jdeš domů. No ale děláš svoji práci třeba jako, za 1 000 000 korun, že jo? Ono jako jasně, samozřejmě takovýhle honorář já nemám, jo, ale jako plácat se po zádech za 5 kilo za večer, alebo pro 50 000 lidí, že jo? Jasně, samozřejmě záleží na tom postupu, že jo. To je nebo můžeš odehrát set pro 50 000 lidí a pak mezi ně skočit, ne? To je úplně taky v kontaktu. To je taky. Necháš tam prostě tu poslední pecku a rozeběhneš se a skočíš. Takhle na tom vlastně pracuje Steve Aoki, že jo? Protože prostě je na těch festivalech, tak prostě vymýšlí způsoby, jak to obohatit. Takže furt jezdí na těch raftech na lidech, jo. Jezdí na raftu na lidech. To viděl u Rammsteinu, ale. To je v jeho technickém rideru, že prostě má specifický raft, který on prostě potřebuje na každou show, kterou oni musí dopřát. To viděli u Dana Landy. A vlastně on prostě hodí ten raft na lidi a to. A lidi se rozestoupí. Ne. On je na tom raftu na té zemi a... A co teď? V raftu je ponorka. Všechno je možný, to jsem ještě neviděl, že by se stalo, ale prostě ty lidi jsou strašně rádi, když jako vlastně on je tam mezi nima, že jo. Prostě... A nechceš něco takového vymyslet? Třeba vodní skútr, že by se rozjel. Posekal ty prsty. Já jsem asi stará škola v tomhle, já prostě jako se soustředím na to, aby ta muzika byla vlastně to, co mluví za mě. Ale tak Steve Aoki už hraje, jakoby to už je víc taková ta tucárna skákavka. On je prostě producent hodí, DJ, že jo, on je producent prostě jako a vlastně ten DJ je show, jakoby ten DJing na těch festivalech, já to takhle nazývám, je vlastně showcase těch jejich produkčních děl, jo, vyloženě DJing. Co se týče velkých festivalů, tak dělá málo kdo, to je třeba DJ Craze, který je několikanásobný prostě mistr světa v DMC, třeba A-Track, jo, taky producent velký a taky právě dodržuje vlastně ten turntablism, což je super. Mac J se snaží třeba taky scratchovat. Turntablism to je s gramofonama, že jo? Gramofonismus, česky řečeno. Přesně tak, prostě jakákoliv jako manipulace nebo aspoň snaha o to prostě bejt něčím aspoň zajímavý tím právě, že umíš manipulovat s těma gramcema. Že to není jenom trošku old school, ne? Protože já když jsem třeba viděl, tak všichni hrajou jako buď z kontrolerů, nebo je před sebou prostě obrovský nějaký. A i z kontroleru se dá dělat turntablism právě. To je právě to kouzlo. Jo? Právě když to jako umí člověk využít, to je stejný, jako jsem říkal na začátku. Jak máš prostě ty nástroje a je to jenom o té vlastní kreativitě, jak ty to dokážeš využít. Turntablism se dá dělat i na těch kontrolerech, dá se to dělat i na těch CD playerech, jo, docela dobře. Dá se to dělat na gramcích samozřejmě. Jediný, na čem se to nedá dělat, je Spotify. Jo, to je pravda. Ale já jsem se chtěl ještě zeptat, jenom tak v rychlosti, když jsem byl v Anglii, tak tam byl DJ, který měl jako image hroznou, že měl prostě postavený z lega na sebe jako hrad prostě a v tom tam. No. Máš taky jako nějakou image? Prostě. Jako stage takhle vyloženě nebo takhle? No on to měl přímo na hlavě, jako, že jo, takhle. Jako čepici takovou. Třeba Deadmau5 má myší hlavu, že jo? Jo, to vlastně zajímá ty máš na hlavě třeba. Já jsem kdysi nosil třeba klobouk. Jo, já jsem byl třeba specifický tím, prostě ne normální, klasický, jakoby, jak to říct, klobouk saku, jako ty máš bekovku teďko, jo. Takový prostě klasický klobouk, jo, prostě to byla taková moje image a z toho nějak sešlo, protože už mě to přestalo bavit. No hlavně s těma sluchátkama manipulovat přes klobouk. Právě, ono je to takový nepraktický, takže jsem zase začal jako, jsem třeba rok nenosil nic, jo, jsem jel vlasy, což jsem docela čuměl, že jsem vůbec jel rok vlasy, jen tak. A teď jsem zase začal kšiltovky po hodně dlouhé době, no. Takže teď jedu kšiltky, no. A poslední věc, co jsem se chtěl dostat ještě jenom v rychlosti, proč tam vlastně takový jakoby kanál, kde já vlastně můžu bez jakýchkoliv jako omezení sdílet nějaký svoje tvorby, jako co se týče DJských videí, jo, jakýkoliv nápad prostě, co si vymyslím. A to my si ukážeme. Tak, je to důležitá věc. Jo, tak je super, že vlastně pomocí toho já nemusím přemýšlet třeba nad nějakýma věcma, co jsou na YouTube, nějaký prostě omezení nebo takovýhle. Tady prostě mám já svůj kanál a já si tam můžu dát, co chci. Super, že to je samozřejmě pod záštitou Red Bullu, protože tam ta mediální schopnost prostě Red Bullu je obrovitánská. A jako ta spolupráce je skvělá. Jako musím říct, že je prostě super. Co potřebuju, tak oni mi s radostí prostě dopřejou, aby ten produkt výsledný byl nejlepší. Což jako
pro mě je super. Jo, pro mě je tohle opravdu super, je to prostě profesionální a to já mám rád samozřejmě. Takže my zdravíme Red Bull, taky jsme tady, že jo, kdyby... Honzovi Ondráčkovi říkám čau, samozřejmě. Takže taky něco zdravíme Honzu. Tak, čau Honzo. A my dneska jsme vyčerpali už všechny čas, bylo to hrozně zajímavý povídání. Takže to je strašně. Je to hrozně moc, tak ten DJ, to bychom tady mohli být celý týden, ale spíš... Ale nejlepší bylo, kdyby lidi přišli přímo se podívat na tebe, že jo. Vítám. Tak, můžou, přesně. No ale na Facebooku nebo někde tě najdou, asi máš nějakou fanpage, určitě mám fanpage, najdou mě logicky DJ Australan, když si zadají, tak tam mám prostě fanpage. Na úvodní fotografii mám vždycky datumy, které jsou aktuální k tomu měsíci, který bude jako nadcházející. Takže když si něco vychytáš. Takže když tam je černá obrazovka, tak prostě nehraješ. No nesmíš psát DJ Nový Zéland, že jo? To je tady každý druhý. No, přesně. Jo. Lidi pletou rádi tady. Jo, vlastně je to jednoduchý, jakoby jezdím docela po republice s tím hraním, takže prostě když jako v nějakém tom regionu budu poblíž, tak budu rád, když se zastaví lidi samozřejmě. No super. Takže super, tak držíme palce, děkuju. My přijdeme na ty kabáty. Určitě. To si počítej, radši si to dopředu připrav. Aby to bylo vtipný, když přišel a už si natahoval ruku a volil, jo, mám kabáty, ale já chci čínský kámo. A řeknu, já jsem si to rozmyslel. Já chci žitko, zahraj žito. A s tím bažantem v ruce, jo. Přišel, víš, a s poškrávaným Porschetem. No, tak jo, takže... To bylo hrozný. To nebudeme komentovat, my se nechceme plést. Vůbec se nechceme plést, a vůbec se nebudeme říkat, že to byl Petr. To byla hrozná hloupost od toho člověka. No jo, no, tak prostě asi si užije teď pár chvil krušných s panem Žitem. No, o tom někdy jindy zase. Takže jo, děkujeme DJ Australan. Mějte se krásně. A měj se hezky, ať se ti daří. Čau, ahoj. A vy sledujte na Bekovce, příští host bude taky zajímavý. No to je to Godzilla totiž.